Ahoj, lidé dobří. Máme 6. května. Po ránu nám trochu pršelo, ale už to vypadá, že se to začíná vybírat. A my si přečteme něco z minutěnky. Pro dnešní den má zamyšlení název Dobrý pastýř. Dobrý pastýř je Bůh. Zná své ovečky. Miluje své ovečky. Má pro ně nejlepší pastvu. Chrání je proti vlkům. Šťastné ovečky, nebudete mít nedostatku. Ani ve stínu smrti se nemusíte bát zlého, neboť on je s vámi. Toto vědomí dává duši pocit jistoty a klidu. Něco, co se ve světě marně hledá. Na to vše má ovečka odpovídat naprostou oddaností a důvěrou. Někdy ji pastýř vede vysoko. Ona neví kam. Vede to skalami. Zraní si nohy. Bolí to, ale ona jde. Jí stačí, že ji vede pastýř. Tam nahoře bude jistě lepší pastvina, než jakou měla nyní. Tak doufej i ve chvílích únavných výstupů cestou kamenitou. Až se všechny ty cesty skončí, budeš mít věčnou pastvu. Sám pastýř bude tvou odměnou a jeho láska tvým životem.